Jsem tady úplně sám. Sám. Opuštěný kolík. No. Kolíček úplně opuštěný. Jo, tak to já se taky udám, já jsem pleště. Kolíček na prádlo. Dozvedieť. Ja som sa bál, že dnes si tu tam istú hodím za hlavu, si vrátiš.
Šta sam ne spijelo, će to spijelo? Na otima to je bila rebatima. Ti stala preko piđeš na TikTok, to sam tako... Pođe, ja to cijem cijem. Čekaj, ja vjerujem. Ja sam to iskončio, ako že ne mogu. Ali bih nazadio, že sam Šrek, že si slyšel v klubě. No, si slyšel Šrek, ty vole. Já slyšel Šrek? No. Tak jsme to ještě hráli tu formu, já jsem si našel. Ne, to už by dál to dlouho. Jenom kousek, lebo se jak řekl, by byl kousek. OK. Jo, já jsem Šrek, že než jsem šel. Já už kolíčku do Akeba, on mě měl kolíčku. To jsme projeli snad všechny slova na světě, nechci vrazit. Ale není, ale ne, tak je váš to. Lahev, pitel, samoobsluha. Ty to zavede, ty vole, no tak jako. Jdeš po Litovici, ty vole, jdeš po stopě jako ohaz, ty vole, jako tak nevypačíš, ty vole. Takže vy vole, za sebou vole, házíte peps, ty vole, chodíte vodou, to jako jsme se dala uhodnout, ty vole. A my by byli v hádáčky čich, ty vole, ale prostě nemůžou používat s vámi. Už máš jaký po sobě asi pospí tyhle medvědí hlavu do prdele, no. Ta medvědí hlava byla výborná. To by se dalo presně. Klíž tě má snad na fouknou prdel, ty vole, a ne pytel nebo hlavu. No, ale tu hlavu, ta zůstane v koži, to má presně právě, víš, ta ti zůstane v koži. Ale jasně, ty mu zase nadržuješ, vole, ale to je jedno, vole, ale já jsem v té pozici. Víte, co udělám maily, vole, já budu hrát nějakou postavu nebo jde cokoliv a věci, ty budou oni cítit. Ty to dnesky vyplakneš, ne? Počkej, tak to můžeme zkusit klidně dělat nějakou postavu, ale... Co máme teda za základní toho, ono je to úplně jedno zpátky. Dobře, zkusme teda. Co? Tvoje matka? Co? Čo? Já jsem neslyšel. 1. dubna. 1. dubna.